Když jsem chystala tento byt, přemýšlela jsem, kdo bude jeho ideálním uživatelem. Jestli to bude mladá žena, mladý pár nebo manažer nějaké nadnárodní firmy. Pravdou je, že tenhle byt je vhodný pro kohokoliv ze zmíněných. Hlavní devizou je totiž perfektní lokalita. Samotný byt se nachází ve čtvrtém podlaží ze čtyř. To znamená, že nad vámi už nikdo nebydlí. Se sousedy máte společnou pouze jednu stěnu, takže byt je opravdu klidný. Místo je to opravdu strategické. Do historického centra je to pěšky asi 15 minut. Byt je po nové kompletní rekonstrukci. Všechno tady opravdu ještě voní novotou. Jsou tady zcela nové vestavné spotřebiče. Lednice s mrazákem, horkovzdušná trouba, sklokeramická varná deska a digestoř. Jestli hledáte místo, kde se budete cítit příjemně a kde si můžete po těžkém dní odpočinout, tak mi zavolejte a můžeme se sem jít společně podívat. Budu se na vás těšit.